Dáme, vypadá na Mongola. Úplně jedno, ty vypadá asi. Úplně rychle. Sekundanti Lincolny, prvé kolo. Jej. Zadní rovnou. Klidu, přední, pracuj tu přední. Vracej ty údery, vole. Samozřejmě domácí odděl může toho boxera rovna. A zadní. pozbuzovat. Zvedni ty ruky, zvedni tu ruku. Nejsme v kostele. Zabal se. Zadní. Hop. Zvedni tu ruku. Zvedni tu levu. Zvedni tu levou ruku. Tak daleko. Pěť. Běž. Hák za ní. Rovná hák. Běž za ní, běž. Padá ti ta ruka. Zvěni tu levu. Máš důle levou ruku. Zvěni tu ruku.